Chlapecký volejbal až dosud na Kralupsku stagnoval. Má se to ale změnit, protože se tu připravuje další generace mladých hráčů. Ojedinělou akcí, která posloužila k propagaci tohoto sportu hraného pod vysokou sítí, byl 22. ledna turnaj kategorie mladších žáků za účasti dvou týmů Kladna, družstva Benátek nad Jizerou, tří družstev Odole na Vody a jednoho zástupce tu měl Nymburk a pořádající Kralupy. Domácí tým hrál v zeleno-černých drezech. Jedná se o soutěž pod záštitou Českého volejbalového svazu a Středočeský kraj. Je to krajský přebor mladších žáků, nazývaný Čtyřky. Hrajou to žáci ve věku 11 až 14 let. 8 týmů se utkávalo v obou tělocvičnách základní školy generála Klapálka, která je mekkou zdejšího zejména ženského a dívčího volejbalu. Zúčastněná družstva soutěžila ve dvou skupinách. Domácí hráči se snažili zúročit vše, co je naučila trenérská trojice Zuzana Dýrhamrová, Pavel Kuptík a Roman Huml. Tento turnaj byl specifický tím, že kluci soutěž hráli ve čtveřicích. V prvním střetnutí Kralupané vyhráli s Benátkami hladce 2-0. Připravuje mě Pavel Kuptík a dnes jsem z jeho tréninku využil hlavně obranné a útočné prvky. Ze svých spoluhráčů bych pochválil Daniela Valka a dneska nám nefandili jenom trenéři, ale taky i rodiče. Dneska se nám hra dařila, u soupeře bylo trošku chyb, měli tam mezery na síti, podařilo se nám ten první zápas vyhrát. Jsem spokojen se svým výsledkem i s týmovým. V Kralupech vznikla před necelými 3 roky volejbalová základna s 30 hráči ve dvou tréninkových družstvech. Při turnaji kluci tentokrát odehráli 4 zápasy, 3 ve své skupině a 1 o celkové umístění. Prohráli pouze jedinkrát. Turnaje se zúčastnilo celkem 50 dětí, které byly rozřazeny do 2 skupin. První pozici v odehraném turnaji Středočeského kraje vybojovalo Kladno A s 9 body. Druhé místo patřilo Odole na Vodě a 8 bodů. A třetí byly Kralupy se 7 body. Poslední kolo krajské mistrovské soutěže se bude konat 26. března v Kladně.